Já bych vás tady chtěl ještě jednou přivítat na naší tiskové konferenci. Já bych chtěl pohovořit o dvou důležitých tématech. První téma na tomto, v tomto týdnu bude sněmovna hlasovat o důvěře, již tedy po druhé, o důvěře vlády, kterou sestavuje pan Andrej Babiš. V čem je tato vláda jiná? Tak ten obraz té vlády, která vzniká, je velmi podobný, jako byla ta vláda v předchozím volebním období. Tedy vláda, kde bylo ANO a ČSSD a pan Andrej Babiš postavil svoji kampaň do voleb, do poslanecké sněmovny na kritice účasti sociální demokracie v této vládě. Ten rozdíl je v tom, že v té vládě teď není KDU ČSL, ale tato vláda se bude opírat o hlasy komunistické strany. Kromě toho, že to je tedy poprvé v polistopadové historii, tak já bych chtěl jenom připomenout výrok Andreje Babiše, který zazněl v dubnu 2017, kdy ten jakoukoliv, a já zdůrazňuji jakoukoliv spolupráci s KSČM vyloučil. Takže my teď jsme vlastně den před vyslouváním důvěře vládě a máme za sebou 8 měsíců, kde i s pomocí pana prezidenta měl Andrej Babiš prakticky veškeré výhody v tom sestavit vládu na demokratickém půdorysu. Je to dokonce nejdelší období v historii České republiky. A nám tedy Andrej Babiš bude představovat vládu, ve které v tuto chvíli chybí jeden ministr a která se opírá o hlasy komunistů, kteří se shodli na tom, že tuto vládu aktivně podpoří. Co bylo vidět na minimálně včerejším veletoči ve věci paní Malé, ale i nápadu premiéra Babiše, že by on mohl dočasně, přitom nic takové jako dočasně není definováno, jednou jste ministr, tak v tu chvíli jste ministr, zastávat i ten post ministra spravedlnosti. Ukazuje to to, že Andrej Babiš i za to první volební období, ale i teď v tomto volebním období ve sněmovně ztrácí ty lidi, kteří měli třeba nějaký kredit nebo kteří byli odborníky ve svém rezortu. Takže skutečně Andrej Babiš asi už v této chvíli nemá kde brát. Když se podíváme na tu kompozici té vlády, kde došlo třeba k recyklaci i Andrejem Babišem kritizovaného ministra Ťoka, tak je tam pan Toman, což je Zemanův člověk, původem z Rusnokovy vlády. Stále tam lítá v éteru to, zda pan Poche bude či nebude ministrem zahraničí. Ta účast či neúčast paní Malé, která prostě neobhájila svoji kauzu plagiátorství, ale byla i ve střetu zájmů vzhledem k podnikatelským aktivitám své rodiny, tak ta byla takovou třešničkou na dortě, takže my tady stojíme vlastně den předtím, než má sněmovna hlasovat o důvěře vládě a poslední vlastně jméno, respektive ministr vytažený takzvaně z klobouku, zazněl dnes v dopoledních hodinách. Takže zítra bude vláda předstupovat v této sestavě s panem Hamáčkem na dvou ministerských postech v danou chvíli. Ostatně o tom pohovoří kolega Lipavský, který na dnešek svolal jednání zahraničního výboru, které se právě obsazením tohoto ministerstva zahraničí zabývalo, zejména v souvislosti s tím, že je důležitý summit NATO a Česká republika tam musí vystupovat reprezentativně. Jinak Andrej Babiš svoji vládu nazýval vládou protikorupční a slyšeli jsme minimálně v jeho knížce nebo v knížce, kterou údajně napsal, ta jeho vize toho moderní České republiky. Tak když se podíváme na tu věc, která se týká té protikorupční legislativy a boje proti trafikám, což Andrej Babiš označil jako svoji prioritu, tak když se podíváme na jednání sněmovny v předchozím období, tak byl zaříznut pirátský návrh nominačního zákona, protože prostě vyjednává se o podpoře vlády s komunisty, kteří, ačkoliv to nyní sami dementují, mají slíbené posty ve státních firmách a v jejich dozorčích radách. Neprošel ani zákon proti kumulaci funkcí a řada těchto protikorupčních zákonů se skutečně nerealizuje proto, že pan Babiš potřebuje obsadit ty důležité posty svými lidmi. Otázkou stále zůstává, kam se dostaneme v té digitalizaci, v tom e-governmentu, který Andrej Babiš i ve svém programu sliboval. Právě výměnou na poslední chvíli na postu ministerstva spravedlnosti je otázkou, kam se třeba dostaneme ve věci digitalizace soudů, což je jeden z důležitých prvků pro zrychlení soudního řízení v České republiky. My se dívali velmi podrobně, co bylo realizováno v minulém volebním období, kde teda u moci byla sociální demokracie spolu s ANO,
které mělo třeba ministerstvo financí, a z té digitalizace se nestalo nic. Když se podíváme na návrh rozpočtu na 2019, tak i ten velký plán, to digitální Česko, bude nejdříve realizován v roce 2020, protože ani výhled na rok 2019 ten návrh rozpočtu ty potřebné prostředky neobsahuje. Je zde řada otázek, my tyto otázky položíme při zítřejším jednání o důvěře vládě. Očekáváme na ně jasné odpovědi, protože ani deklarované prohlášení vlády neobsahuje konkrétní odpovědi na tyto otázky v tuto chvíli. Já bych věc vlády shrnul v takovém zastřešujícím prohlášení. Vychází to z jednání našeho poslaneckého klubu Pirátů dnes ráno, kde jsme hlasovali znovu, tedy spíše v této věci pro formu, zda by Piráti zvažovali jakýmkoliv způsobem podpořit vznik vlády ANO ČSSD, podporovanou hlasy komunistů, a klub Pirátů odhlasoval jednohlasně, že vyjádří svoji nedůvěru takovéto vládě. Je to plně v souladu s naší povolební strategií, kde jsme vytyčeli zásadní a splnitelné podmínky. Bohužel žádná z nich nebyla naplněna. My tedy budeme hlasovat proti důvěře této vládě. Tento týden jedná sněmovna i o dalších bodech. Bohužel i podle informací, které máme z grémia, je v plánu v jednání sněmovny hlasovat o ukončení těch bodů, která se mají projednávat. Tím pádem se vyčerpá program standardního jednání schůze poslanecké sněmovny. Ta bude ukončena, zítra by proběhlo jednání o důvěře vládě a následně by poslanci těch stran, kteří toto podporují, prostě odjeli na prodloužené o dva dny delší letní prázdniny. My samozřejmě budeme hlasovat proti tomuto ukončení těch bodů, protože ta legislativa, která má být v tomto týdnu na jednání s ním, je důležitá a má i zásadní vliv na podnikatelské prostředí v České republice a i na život politiků. Já to shrnu, vyberu si pár příkladů. Má se projednávat zastropování platu politiků. Když se toto nestihne přijmout, tak dojde k dalšímu růstu platu politiků a 20%. Věc, kterou všichni kritizují a i občané i právem kritizují směrem k politiku. Je tady stále nedojednaná věc ohledně implementace GDPR. To, že předchozí vláda zaspala, je jeden problém. To, že sněmovna neustále odkládá projednání těch implementačních zákonů, které s GDPR, které již nyní platí v České republice, souvisí, je tristní. Je tady novela daňového zákona, která, když nebude probrána, nemůže vstoupit platnost včas k 1.1. vlastně na nový rok, a k jakési změně, která bude vyplývat z této legislativy, bude docházet v průběhu roku. Takže vy jako podnikatel začnete rok s nějakými pravidly a v průběhu roku se vám tato pravidla změní. Poslední možná zmíním, je zde důležitá legislativa, která se má také probrat tento týden, a to je především legislativa týkající se zlepšení volebních komisí. Když se podíváte na předchozí volby a na chyby, které se děly ve sčítání hlasů, máme před sebou komunální a senátní volby. A pokud nebude přijata tato legislativa, může to znamenat další problém v rámci komunálních voleb, kdy prostě ty komise můžou nějakým způsobem pochybit. Zas ten volební systém pro komunál je těžší v rámci pančování, je sčítání hlasů složitější. Takže tohle to jsou zákony, které by měly být probrány a hlasovány tento týden. My se obáváme, vzhledem k tomu, jaké máme informace od té vládní koalice i co zaznívá třeba od ODS, ale i od komunistů, že dojde k ukončení schůze, bude se jednat pouze dnes, zítra se odhlasuje vláda a půjde se domů, což nám přijde zrovna od vlády, která tvrdí, jak chce makať, tak pokud její poslanci ve sněmovně budou hlasovat o tom, že tyto důležité body nebudou probrány, tak je to ze zásady špatně. Ten sněmovní týden trvá do pátku. Měli bychom ho před tou sněmovní dovolenou jistě vyčerpat a odvést dobrou práci. Dobrý den. Tak já jsem před prázdninami na podpisy inicioval mimořádné zasedání zahraničního výboru. Název bodu byl Personální situace na ministerstvu zahraničních věcí. V principu šlo o to, že víceméně nebyl jmenován řádný nominant ČSSD na pozici ministra zahraničí, řízením ministerstva byl pověřen Jan Hamáček. A mě tedy zajímalo, jakým způsobem bude ministerstvo řízeno, pokud je pan Hamáček zároveň ministrem vnitra a zároveň byla řada mediálních spekulací a objeví se informace o tom, že vlastně
Již tam přišli na ministerstvo zahraničních věcí lidé z týmu ČSSD nebo od pana Hamáčka a konkrétně se tam má pohybovat pan Poche, takže mě zajímalo, v jakém stavu on je k tomu ministerstvu. Pan Hamáček se na výboru dušoval, že jaksi nic není porušením všech těch pravidel a zákonů, které brání europoslancům, aby byli součástí exekutivy, konkrétně například nesmí zastávat post ministra nebo náměstka, to znamená, ale my zároveň víme, že prostě pan Poche nerezignoval na tu funkci europoslance. Tudíž mě zajímalo, pokud jsou informace o tom, že působí na ministerstvu zahraničních věcí, že tam například má kancelář, nebo se účastní některých vysoce postavených porad, tak tedy v jakém on je tam vztahu, tak pan Hamáček vysvětlil, že je tam víceméně jako host. Takže tohle byla poměrně zásadní informace. Dále jsem se ptal na to, jakým způsobem bude zastoupena Česká republika na summitu NATO. Již včera byla tisková konference. To se domnívám, že bude vyřešeno poměrně dobře. Pan Hamáček se zúčastní jako ministr zahraničních věcí společně s premiérem, ale samozřejmě bylo popsáno, že on se bude účastnit velice aktivně jako ministr zahraničních věcí, takže pak je zase otázka, kolik bude mít času zpátky na ten druhý rezort, na to ministerstvo vnitra. A tohle to my tedy musíme velice, velice důsledně hlídat. Samozřejmě otázkou výboru nejsou ty nejvyšší politické hry, koho jmenuje Zeman, koho Zeman nejmenuje, ale samozřejmě není udržitelné, aby prostě jeden ministr zastával dvě silová ministerstva. Takže toliko k jednání zahraničního výboru. Děkuji. Já děkuji za slovo. Ještě jednou dobrý den. Já jsem inicioval před časem to, aby se dneska na půdě poslanecké sněmovny probíralo téma kůrovcové kalamity. My od začátku jsme chtěli, aby tady ta problematika byla řešena konstruktivně. Rozhodně jsem nechtěl, aby se kůrovec stál předmětem nějakého politikaření. I z toho důvodu jsem v pátek 22. června, tak jak jsem to předtím zmiňoval v médiích, rozeslal dotazy na ministra zemědělství, ministra životního prostředí a i bývalého ministra zemědělství, pana kolegu Jurečku, dotazy, které si myslím, že by měly být zodpovězeny dneska na půdě poslanecké sněmovny. Je to z mého pohledu důležité pro to, abychom nějakým způsobem dokázali vyčistit ten stůl za tou minulostí. Ty dotazy se týkaly jednak toho, co právě dotčená ministerstva zemědělství a životního prostředí v boji proti kůrovcové kalamitě dělali v minulosti, co dělají a co se dělat chystají. Také se tam ptám na nějaké finanční transakce v rámci Lesů České republiky, na vypovězení smluv těžařů a na další věci, které nějakým způsobem se promítly do právě kůrovcové kalamity. Protože těch otázek, které by měly být zodpovězeny, pokud chceme najít opravdu konstruktivní řešení, jak z té krize ven, je celá řada, tak jsem připravil usnesení, mám ho tady, které dneska na půdě poslanecké sněmovny navrhnu a budu se snažit přesvědčit kolegy pro to, aby pro ně i hlasovali. Víceméně v tom usnesení je, že sněmovna žádá jak ministerstvo zemědělství, tak i ministerstvo obrany, které je vlastně zřizovatelem, respektive zakladatelem vojenských lesů a statků, o to, aby nějakým způsobem zanalyzovali, kde ta kůrovcová kalamita vznikla, jak se šířila, aby došlo ke vzniku dalších analýz, které se týkají ať už obchodních modelů, nebo i nějaké inventarizace stavu dřevin a i nějaký stav výzkumu, který je dotovaný z veřejných rozpočtů. Pro nás tímto rozhodně ta práce na řešení kůrovcové kalamity nekončí. Naopak, jak jsem říkal, je to pro nás určité symbolické vyčištění stolu a tady tomu tématu se budeme věnovat dál a rozhodně na jednu stranu budeme se snažit, pokud vláda o to projeví zájem, být maximálně konstruktivní a maximálně pomáhat, ale samozřejmě budeme i jako tvrdě hlídat to, jestli vláda plní to, co občanům této země slíbila. Děkuji. Takže dobrý den ještě jednou, dámy a pánové. Já vám přináším informaci, která sice nesouvisí s tímto sněmovním týdnem, ale je o to méně důležitá. Týká se našeho připravovaného zákonu o novele exekučního řádu. Piráti kandidovali do sněmovny s 20 prioritami. Jedna z těch priorit zněla jeden dlužník rovná se jeden exekutor v místě bydliště. Touto prioritou jsem byl pověřen, jejím plněním jsem byl pověřen já, a proto jsem sestavil tým odborníků a začal se touto problematikou zabývat. My jsme
dali dohromady teď návrh, který chceme představit v nejbližší době, který zavádí takzvanou krajskou teritorialitu s kolečkem těch exekutorů. Jde o to, že ten exekutor už nebude vybírán automaticky věřitelem, ale bude ho vybírat ten exekuční soud na základě automatického systému. Je totiž v exekuci dneska u nás 850 tisíc lidí, z toho na ně je napsáno 4,5 milionu exekučních spisů. Je teda spoustu lidí, kteří mají mnohočetné exekuce. A ten problém je v tom, že je to běžnou praxí, že třeba jeden člověk má 10 exekucí a na to má 8 exekutorů, tak dochází k zbytečné duplikování těch poplatků za to vymáhání těch exekuce. A proto tenhle je náš návrh, který bude automaticky přidělovat a zároveň pokud se zjistí, že na toho dlužníka už jeden exekutor ten spis vede, tak se přidělí automaticky jemu, zajistí to, že těchto poplatků ubude a i ta situace se celkově zlehčí a bude pro všechny lepší. Tento náš návrh teď dokončujeme a budeme ho představovat v nejbližší době a začneme obíhat ostatní poslanecké kluby s žádostí o jeho podporu. Zuzana Černá, Česká televize, dobrý den. Vy jste to naznačili, ale ještě jste nekomentovali přímo jméno pana Kněžínka, tedy nového nominanta na šéfa spravedlnosti. Od některých vašich kolegů tady zaznívalo, že je to další jméno vytažené z klobouku, to je citace. Jak to vnímáte vy a znáte ho po odborné stránce? Děkuji. Tak pan Kněžínek působil jako náměstek legislativního odboru vlády. Tam zaznělo i od opozice z dalších politických stran řada bonmotů. Skutečně je to jméno vytažené na poslední chvíli, ne teda z klobouku, ale z legislativní rady vlády. A když se podíváme na to, jakým způsobem docházelo k obsazování tohoto důležitého rezortu, zejména důležitého rezortu k tomu, ve vztahu k tomu, že máme trestně stíhaného premiéra, tak situace, kdy tam byla paní Malá, která byla zcela nevyhovující, včera problesklo taky nápad, že by mohl toto ministerstvo mít pan Babiš, tak informace o tom z dnešního rána, že by to byl pan Kněžínek, je samozřejmě výrazně pozitivnější. Tady je důležité ptát se na to, zdali to je jméno konečné, nebo to je jméno, které je tam nyní dáno kvůli tomu, aby bylo, řekněme, pro veřejnost a pro PR Andreje Babiše zkousnutelnější, že zítra budeme hlasovat ve sněmovně o důvěře vládě. Já když se dívám na tu agendu, kterou má mít ministerstvo v gesci a která nenastala ani za pana ministra Pelikána, kdy má dojít skutečně k tomu, aby byl změněn insolvenční zákon, aby se zabýval zde měnými exekucemi, aby se řešila digitalizace státní správy. Za skutečně pan Kněžínek s tím, že přichází, řekněme, z toho odborně úřednického prostředí a on je kompetentní v té věci, tak jestli vůbec bude mít politickou sílu nebo jestli bude mít nějakou podporu v rámci platformy vlády Andreje Babiše, tedy ANO, sociální demokracie a kus SPOZ v této věci, zda vůbec ty jeho nápady nebo bude moct realizovat tu strategii. Takže kompetence jistě má. Podle mě problematické je, že byl naverbován do tohoto místa na poslední chvíli a nevím, jak je v souznění vůbec s tou strategií Andreje Babiše ohledně třeba digitalizace a i jakým způsobem se postaví k těm legislativním změnám, které jsou skutečně potřeba. Takže je to právě to politické zázemí a ta podpora pro jeho případné návrhy. Schránou. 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 Schránou.